Dobrý den. V sobotu 19. ledna se uskutečnil první společenský ples firmy Auto Petr Kuřim v sále kulturního domu v Kuřimi. Tento ples byl i prvním plesem letošní plesové sezóny pořádaný v kulturním domě. Byl zcela vyprodán. Ples zahájil kuřimský místostarosta Oldřich Štarha a autor tohoto plesu Petr Krejčí. Dobrý večer, dámy a pánové. Rád vás přivítám na našem prvním plese Auto Petr, který jsme se podařilo nám zajistit ne díky jenom nám, ale kuřimským a okolním firmám a firmám, s kterými spolupracujeme. Díky ní jsme získali velice dobrou, si myslím, a bohatou tombolu, která bude posléze zahájena v prodeji zde a dole. Ještě jednou teda dobře popřeji, abyste se dobře pobavili, zatančili, no a uvidíme, jak celý večer dopadne. Podle toho budou další večírky anebo plesy Auto Petr. Dámy a pánové, dobrý večer. Já jsem zde dneska v takové dvojí roli. Jednak jsem hostem, takže děkuji si obou Petrům poděkovat za jinak přijetí. A jednak jsem byl požádán, abych tady promluvil a přivítal vás i města. Já jsem tuto roli přijal rád, protože mám firmě i jejím obou majitelům velmi blízko. I z toho důvodu, že jejich první sídlo bylo několik domů ode mě na ulici Tyršové, než si postavili nové pěkné sídlo, opět na ulici Tyršové, ale kusy krát. Plesy se pro letošek z kulturního domu víceméně vytratili po působnosti posledních pronajímatelů restaurace a kavárny La Bufata. Na tomto plese již nový provozovatel restaurace naznačil, že by se plesy mohly zase vrátit. Ceny byly normální a obsluha nejen v restauraci, ale hlavně v sále byla velmi dobrá. Jako první v sále hrála cymbálová muzika Kiničan. Byla zde po celý večer, jen se občas stěhovala ze sálu do kavárny a zpět. Občas si s cymbálovou muzikou zaspívala i Daniela Magálová, která večerem provázela. Připravila si úsměvy a písničky, které zpívala za doprovodu Vojtěcha Irši.
Daniele Magálové a Vojtěchu Iršovi dostal příležitost k vystoupení pěvecký spor K-dur. Bohužel na jejich zpěv zde bylo příliš hlučno a nemá je mikrofony, jejich zpěv v hluku sálu zcela zanikl. A tak přítomné plesové hosty jejich vystoupení moc nezaujalo. Po nich za to vzala hudební dvojice manželů Štěpánových, která byla hlavní kapelou tohoto plesu. V druhém vstupu měl bavit přítomné Václav Faltus. Dobrý večer! Děkuju za krásné přivítání a vám, že jste přišli. Kolegům, usadíme, kde sedíte, já vás tam dovedu, tady někde výborně, ale to je přesně pro vás tohleto místečko. Já jsem si říkal, že já jsem se dojel, přátelé, jedním pražským rychlíkem. To je hodně známý a mám hezkou historku, kterou jsem ještě nikomu neřekl. Já, když jsem vystupoval v Blansku, tak jsem šel na úlevu a tam bylo na toaletě napsaný močte přerušovaně WC probíjí. Hezký zážitek, co ne, vůbec z vlaku jsou ty nejlepší. A já pak průvočí takový veselý a říká, hele Faltus, nějakou historku z cest. Já jsem říkal, že jsem nedávno cestoval po Praze nějakým rychlíkem. Nechoďte ještě vám to nejede, proto tam spěcháte, nespěchejte, já vám chci něco říct, aby mi slyšela, nebo musíte někam, ne, nemusíte. Tý podstoupí, a než cíli vystoupí, od zážitku a... Tak to byl takový předěl, my jsme mysleli původně, že Danuško, dáme to v tahu. Ty jsou trošku tiší malinko. Teď to s nima trochu ne, jo. Prvé teda rozťačili hodně, ale teď buď tak, že můžem, jo. Takže jedeme dál! Tombolu si pořadatelé připravili přebohatou. Bylo v ní 600 cen od drobností po hlavní cenu motocykl. Kolem půlnoci byl hlavní tak velké tomboly, který spočíval ve vytažení 5 výherců, kteří se potom již vlastními silami o výhru podělili formou hraní čáry. Dopadne to tak, že vy se tady postavíte a další 4 měry my vylosujeme. A tamhle na tu čáru, která se právě lepí, budete házet o hlavní cenu. Který, ano, 958, všech pět vás tady bude potřebovat a druhý bude. Napojte se. Protože to bude sportovní výkon 958. Vylosováno z každého poutku někdo. Tak. Já vás poprosím, abyste dostoupili na pódium. Za potlesku všech, kdo přišli. Tleskáme, ano, vidíte. Je to něco jako předvolební kampaň. Každý má svého favorita. Ano, Fernando! Jo,
nebo skutr. Pamatujte si své filtry. Ano, pamatujte si svůj dohos. A jenom pozemíš? Za tím finálovým hod. Takže pojďme. Tak jak jste byli losovaní? Tak jak jste byli losovaní? Na to, že máte každý sobě nějaký to líbí, jste dobrý. Jo. Ano, na druhé místě zatím. Fatíme. Ano. Je zatím druhé místo. A vy můžete rozhodnout. Fatíme všichni. Tady se každý dá hodit. To nekompletně zapamatovali jste si to pořadí. Jak to bylo? Prosím, postavte se. První, druhý, třetí, čtvrtý a celá dvěky. Ano, jak jsme říkali, v tuhle chvíli ještě ples nekončí. Radujte se a veselte se do rána bílýho a pak na novo. Moc děkujeme za pozvání. O půlnoci Kyničan skončil, dále zůstali až do úplného konce dobře hrající manželé Štěpánkovi. Thank you.